Prožijeme společně svátek Den boje za svobodu a demokracii. Dopoledne se budeme moci připojit ke mši svaté, kterou bude sloužit monsignor Jan Baxant, biskup litoměřický, v kostele svatého Jakuba v Praze. Odpoledne vás zavedeme na Národní třídu, kde vás v 60 minutách provedeme atmosférou průvodů a také vzpomínkami. Poděkujeme za dar svobody. V pátek živě na televizi Dobrých zpráv.